Přeji vám krásný den. Naším dnešním hostem je autor první knížky v češtině o bitcoinech, ekonom a vyučující na naší škole Dominik Stroukal. Dobrý den. Dobrý den. Tak jak se daří bitcoinu nyní? Tak jako na houpačce, nahoru, dolů. Ale pouze pokud se koukáte na cenu, když se podíváte na to, jak se bitcoinu daří v celém tom ekosystému, tak roste. Je čím dál tím víc míst, kde se dá bitcoinem platit, kde se dá bitcoin koupit, čím dál tím víc míst, kde prostě se lidi setkávají, mluví o bitcoinu. A mimochodem, teď jsem byl v jiném rozhovoru a tam mě překvapilo, když jsme ten rozhovor dělali, že už vlastně dneska v roce 2017 se nikdo neptá jako na to, co to je bitcoin, jako první otázka, protože tak nějak už to všichni vidí, takže teď se spíš jako bavíme o zajímavějších věcech, což je podle mě doklad toho, že bitcoinu se docela daří. A proč se mu daří? No, protože je to zajímavý, to je skvělá technologie. A lidi chtějí vědět víc a je čím dál tím jednodušší si ten bitcoin pořídit. Já si pamatuju, že někdy v roce 2011-2012, když si člověk chtěl pořídit bitcoin, tak se musel setkat s někým na ulici a pokoutně vyměnit bitcoiny za koruny. Dneska je to úplně jednoduchý. Včera jsem zrovna zkoušel, ukazoval jsem kamarádovi, jak si koupit prostě v telefonu jednoduše prostě kliknutím si člověk koupí nějaký bitcoiny, takže zadarmo prostě si stáhne aplikaci. Dneska je to strašně jednoduchý a i díky tomu, že čím dál tím víc lidí to používá, tak tím víc bitcoin roste, tím větší motivace těch lidí něco zkoušet, čím dál tím víc lidí se snaží inovovat v tom systému. Vznikají další kryptoměny, které tlačí na to, aby ten bitcoin byl lepší. A to jsou ty důvody, že prostě na tím lidí to používá. Ne? A věříte, že jednou budou opravdu všichni používat bitcoiny? A já nevím, jestli přímo bitcoin, ale podle mě té technologie, která je v pozadí bitcoinu, už se nezbavíme. A to je něco, co je strašně levný, jednoduchý, zbavuje nás to spoustu problémů, které jsme měli. A pořád máme s tím, že dáváme obrovskou moc nad penězi do rukou skupiny lidí, strašně malý skupiny lidí. A což jsou jako centrální a i komerční bankéři, kteří vlastně vytvářejí peníze. A tato technologie dokázala vymyslet, jak mít prostředek směny a nedát tu moc nad penězi do rukou někoho, kdo je dneska sice volený a dneska jako máme poměrně rozumnou vládu a poměrně rozumného prezidenta, který tam jmenuje tu radu. Jako v zásadě se ale může stát, že se zvolí prezident, který bude hloupej nebo zlej. A v dějinách už se to párkrát stalo a může se to zdát i u nás. A ten může jmenovat lidi, kteří budou hloupí a zlí taky. A můžeme mít hyperinflaci, ani nevíme jak. No a tyhle ty skupiny lidí, myslíte si, že se vzdejte té moci? No jasně, že ne. No. Ale to máte jako se všem. Jako to se nechtěli vzdát moci skupiny lidí, kteří provozovali poštu, ale dneska už taky jako nikoho nezajímají. A dneska, když musíte jít na poštu, tak se rozčílíte tak maximálně jako jednou za dva měsíce a nemusíte tam chodit každý den, protože vzniknul e-mail. A jasně, že se to prostě lidem nelíbilo a pořád se ty sektory monopolizovaly, ale časem prostě byly úplně zapomenutý. Ministři pošt byli strašně důležitý. Dneska, kdybyste založila ministerstvo pošty, by to bylo jako úsměvný, že jo? A podobně já si myslím, že jako dlouho budeme mít ministerstvo, ne, teď ministerstvo nemáme, ale centrální banku, budeme mít někoho, kdo spravuje ty peníze, no ale budou si tam hrát na svým malým písečku a vedle toho bude vznikat něco, co je prostě inovativnější, levnější, rychlejší, důvěryhodnější. Takže ten boj prohrajou už jenom tím, že prostě budou zapomenutí. A jak v posledním roce vzrostl počet uživatelů? To nikdo neví. Protože ten systém, jak je otevřený a z velké části anonymní, tak prostě my sledujeme, že roste počet transakcí, že roste počet lidí, kteří pravděpodobně si to používají, když roste počet transakcí, ale to může být taky tím, že jako používá méně lidí bitcoin, ale častěji, takže my to jako nevíme. Ale víme, že roste počet transakcí, tak se jako tak nějak odhaduje, že asi roste počet uživatelů. Sedělo by to i na to, že prostě roste počet míst, kde se bitcoin používá, takže já věřím tomu, že roste, ten trend je lineární, takže přestože jako cena bitcoinu roste nahoru a dolů, tak prostě to, co je pro mě důležitý, je, že roste počet uživatelů, roste počet transakcí, roste počet míst, kde se dá bitcoinem platit. A kde všude můžete ta bitcoinem platit? Jaký konkrétní prakticky, místa? Jako prakticky kdekoliv. To je na tom systému strašně hezký, jak je otevřený, tak se hned našli lidi. A to je přesně to, co tady učí na škole a co mám strašně rád na ekonomii, že pokud lidi chtějí platit bitcoinem, tak prostě platit můžou. A našli se hned lidi, kteří vám umožní zaplatit cokoliv bitcoinem a prostě to pro vás koupí a doručují vám to. Takže cokoliv jde koupit na internetu, tak někdo za poplatek, za malý, prostě za procento z té ceny,
když mu zaplatíte bitcoinama, tak on to objedná na vaší adresu a zaplatí to v českých korunách třeba, nebo v jakýkoliv jiný měně. Takže za bitcoin si dneska prakticky koupíte cokoliv. Samozřejmě to je jako za poplatek, takže tam moc nechcete, takže jsou místa, kde se dá platit standardně, protože tam prostě někdo má bitcoinovou peněženku. Dá se platit v trafikách, dá se platit v hospodách. Včera jsem byl na FIBO za bitcoiny, takže těch míst je spoustu, je tady spousta bankomatů, kde si můžete bitcoiny vyměnit za koruny. A konec konců ono to ve světě není úplně tak jako v Praze. Praha je takovým centrem bitcoinu, že my máme štěstí, že tady člověk může bez problémů žít za bitcoiny. Znám lidi, kteří platí nájem v bitcoinech, znám lidi, kteří mají mzdu v bitcoinech, takže to možný je. A vy kromě toho, že jste napsal knihu, tak pořádáte často přednášky nejrůznější? Nebo to snažím se. Tak, ale na škole nemáte svůj kurz? Tady nemám žádný svůj kurz, který bych si vypsal. Já jsem nad tím přemýšlel docela dlouho a vždycky mě zradila nějaká byrokracie. Aha, pak už začal semestr. A chtěl jsem, ale kolega Kuba Jedlinský tady vyučuje kurz o kryptoměnách už docela dlouho, a takže to asi úplně nemá moc smysl dělat to znova. Zval mě tam, abych mu něco odpřednášel taky, ale vždycky se nám to krylo, ta výuka. Takže už tady vyšel mimochodem jako jedna z mála škol a jedna z prvních škol. Myslím, že snad dokonce druhá, kde se vyučuje přímo kurz o kryptoměnách. Takže jako máme štěstí, že můžeme studovat na takovéhle škole. A někde jinde učíte o bitcoinech na jiné škole? Učím jeden kurz na o bitcoinech, ale není to přímo jenom o bitcoinech, protože já jsem zjistil, že těch alternativních věcí v systému peněz, v peněžních systémech je strašně moc. Takže ten kurz je o alternativních měnách obecně, to jsou jako zajímavý, většinou teda dost zvrácený a divný alternativní peníze, ale bitcoin je tam jednou z velkou součástí. A pokud se nepletu, tak učíte i na soukromé škole, je to tak? Učíme na soukromé škole. A kdybyste mohl právě porovnat soukromou školu a tady naší, jaký jsou ty rozdíly? Učí se tam i jinak vám? Já nemůžu nic říct, jinak mě z jedný nebo z druhý vyhodí, že? Ne, je pravda, že zatím v Čechách je to tak, že na těch soukromých školách jsou ty studenti obecně horší. Nicméně taky jako to je, když někdo řekne, že prostě vystudoval Univerzitu Karlovu. Univerzita Karlova je hromada fakult, ta hromada fakult má hromadu oborů a jsou tam prostě dobrý a špatný. A i na těch soukromých školách, kde jsem byl a jsem, tak tam prostě jsou lepší obory, horší obory. Tam je obor, který prostě se dá srovnat s oborama, který máme my tady. Je tam sice méně lidí, ale ani tam ty učitelé nechtějí učit jako špatní studenty, takže se snaží a mají tam obory, které si piplají. Je pravda, že prostě ne úplně vždycky to výdá, co podle mě důležitý je. A to jako já jako svobodně smýšlející člověk jsem rád, že máme soukromé školy a připadá mi divný, že nejsou často lepší než ty státní. Tak to, co vidíme, je ale rostoucí trend, že prostě když to srovnám, když jsem tam začínal učit před 5-6 lety, tak dneska je to mnohem lepší. No a ti, kteří vás nemají buď tady nebo na té druhé škole, tak se mohou těšit na přednášku nebo teda spíš debatu s Martinem Stropnickým na téma technologický pokrok a životní prostředí, pokud se nepletu, jestli to říkám dobře. Tak jaká bude vaše role? No, to bude tady na konci února, 28. února, což je úterý, tuším, tak bychom se tady s předsedou Zelených Matějem Stropnickým měli nějaké utkat, ale jsem zvědavý, jak se to vyvine. Na taková zajímavá témata okolo životního prostředí a toho, jestli pokrok k životnímu prostředí škodí nebo jestli mu pomáhá. A já se budu snažit zastávat tu tezi, že žijeme v úplně skvělém světě, když se podíváme na životní prostředí. A že spousta z těch věcí, které slyšíme v médiích, jsou mýty. A jsem zvědavý, kam se dostaneme, protože jako má to být spor, ta samotná debata je nazvaná face to face, takže mělo by se to dostat do nějaké roviny sporu. Nicméně já si myslím, že se i v mnoha věcech shodneme, což bude zajímavý. Tak děkuji moc za rozhovor. Děkuji za pozvání. A pokud chcete i nadále zůstat v obraze, odebírejte náš kanál a sledujte nás.